On je pryč. Mě tam nechal a sám zmizel. A hajzlík, on šel do bordelu a mě tady nechá. Au. No. Ty vole, odpásej se, když víš, ty vole, že vysíš hlavou dolů. To je logika. Tady zase ten malej zrzek, já se ho tak bojím. Tu helikoptéru právě sežrala velká ohnivá verliba. A tady je kurva ohnivý jednorožec. Co to do piči hraju? Ty vole, Clint Eastwood! Co ten tady dělá? Tak jeď, Zoro! Use this.